Nejdřív sérii. Myslím si, že to, že hodně důležitý byly nájezdy a pak jsme nechytli začátek toho třetího zápasu, kdy tam soupeřovi vyšly dvě přesilovky a dneska za stavu 2-1, 2-2 jsme měli spoustu šancí a ještě za stavu 3-2 jsme měli dvě tutovky a pak soupeř z breaku to potrestal a pak už to bylo vavánka a dneska to. Myslím si, dobrý zápas, ale že ten Tábor je nejsilnější soupeř a myslím si, že to, že má velkou šanci se probojovat do baráže, ale oni ji hrál a prostě byla to, my bychom museli být to, hodně to ovlivnilo, že ten Semiš z administrativních důvodů nemohl hrát a zranění Kulhyho, jo, kde nám chyběly dva topbeci, ale a na to se nebudeme vymlouvat, i tak jsme to mohli zvládnout líp, ale byla to dobrá zkušenost pro tenhle tým a za tuhle sezónu tak můžete to hodnotit titulama, medailema nebo odvedenou prací, ale že se tady podařilo nastartovat 31. července, jsme se sešli a nikdo nikoho neznal a prostě ty hráči udělali velký pokrok a pro ty lidi, kteří tady zachránili ten hokej v Brodě, tak to bylo zadosti učinění, protože kdyby nám někdo řekl, že to, že se tady budeme hrát na 4 zápasy s Táborem, playoff, tak by tomu nikdo nevěřil a to, ta práce je neskutečná, všechno má svůj vývoj a my jsme nějaké věci předběhli, ale nejde předběhnout všechno a myslím si, že to, teď jsme se strašně zdrželi v kabině, protože ty kluci mluvili a třeťa řekl krásné věci, když říkal, že to, že oni chtěl skončit s hokejem a že mu tenhle kolektiv vrátil chuť do hokeje a že chce ještě pokračovat a já věřím, že to, že i Andy a ten asi určitě a Míra Duben, že ještě rok dají, protože byli základní osou toho týmu a ty mladí se na to nabalili. Teď jsme se bavili s hráčem a jaký mají plány na další sezónu a 90% chce zůstat a prostě já jsem na ten tým pyšnej a postoupil jsem do extraligy juniorů, postoupil jsem do extraligy mužů a mám šest medailí z mistrovství republiky, ale nikdy jsem nebyl tak pyšnej a na svoji práci a na ten tým a nikdy jsem neměl charakternější. Já si myslím, že to, že to můžete říkat nebo to, ale já to teď cítím a prostě ty kluci prostě každý den se těšili do kabiny a pro nás není nejhorší, že nás někdo porazil, pro nás je nejhorší, že zítra se nesejde v té kabině. A je to i pro ty kluky. A já si strašně, jsem si tady tu sezónu užíval a i když jsem měl třeba z lepších klubů nebo z lepších soutěží nabídky, tak prostě cítil jsem, že to bude správný, když se vrátím tam, kde mi dali šanci začít trénovat před 20 rokama a vrátilo se mi to. Mám teď nabídku z ciziny a i z vyšší soutěže, ale chci tady zůstat, protože ty kluci mě naplňují a nikdy bych to nedokázal, kdyby mě nepodporovala moje mamka, když jsem začínal trénovat a teď mě nepodporovala moje žena a to, protože to nebylo jednoduché a ty kluci jsou fantastický a má to tady velkou budoucnost a jenom bych chtěl, aby Brod byl jednotný, protože se mi zdá, že každý tahá za jiný konec provazu a pak to má člověk všechno složitější a i my jsme měli spoustu překážek, které kdyby to tady bylo jednotný, tak bychom je nemuseli řešit a to je na jiných lidech a to už nemůžete ovlivnit, ale ten realizační tým a ten kolektiv, který tady byl, tak byl fantastický a prostě ta práce vás musí bavit a děláte cokoliv a to a mě tuhle sezónu bavila a bavila i ty kluky a já si toho vážím a přeju každému z nich z těch 70% těch mladých, který každý má šanci se tím hokejem živit a prostě mezi těma soutěžema není zase takový rozdíl, jo. Havířov vyletí z Jihlavu 4-1 na zápasy a dva hráči přijedou do Zlína na zápas a rozhodnou ten zápas se Svačinou v Lajně pro Třinec a prostě jo, myslím si, že to je jenom dostat šanci a ty kluci nějakou šanci tady dostali a prostě chytli se jí a můžou se tím probojovat někam dál. Ten tým prostě z nich
prostě vytvářel se od začátku a my jsme nějaký, že jo, má to nějaký vývoj ten tým a my jsme tady spoustu přeskočili, protože museli jsme se trefit do hráčů a prostě neskutečně za 8 měsíců se tady postavil konkurenceschopný tým, který má velkou budoucnost a dostavili šanci odchovanci a mladí hráči a prostě to byste tam musel být každý den na tom zimáku, prostě každý den se to posouvalo a to jo. Měli jsme taky horší výsledky a prostě v lednu jsme chytli nějakou šňůru a vždycky, když šlo do tujího, tak ten tým zabral a prostě to byla morálka těch hráčů, že to šlo tak rychle, že prostě všechno se akceptovalo, bylo prostě, byli jsme komunikativní, jak mi ze zhora, tak ty hráči ze zdola. Každý den mě překvapovali něčím pozitivním a toho prostě chtěli pracovat a zlepšovat se, neuráželi se, když někdo nehrál, jestli hrál 2 minuty nebo 40 minut, tak prostě všichni to akceptovali a druhý den přišli s úsměvem na tváři a to je strašně důležitý, že neotráví ten tým a to byla naše výhra, že jsme se trefili do těch hráčů a museli jsme to rozhodnout během 10 dnů, ale prostě rozhodli jsme se dobře a co těm hráčům dala jim čas, prostor a zkušenosti na ledě, protože jo, Valič tady třeba hrál 25 minut na zápas a roste ve velkýho beka, pomohla mu samozřejmě i loňská sezóna, ale letos prostě ten mužský hokej je někde jinde a že tady udělal chybu prostě na 4-2, tak to se stane, ale prostě my jsme ho hráli, když udělal chybu, protože jsme viděli ten potenciál v něm, to samých těch dalších hráčí. Prostě nezatracovali se pro jednu chybu a oni nám to vraceli a ohromné zkušenosti. Na začátku sezóny 2 fankluby, pak jste v podstatě asi vy s mou hrou sjednotili. Fantastický po prohře 2-6, že tady jo, prostě vyvolávají ty hráče a prostě ten hokej tady patří a úplně jiná atmosféra. Já jsem sem přijel 4 kola před koncem loni s Chomutovem, kdy jsme byli první tým a byla tady třetina lidí nebo čtvrtina, co dneska a prostě nefandili negativní a toho a věřím, že se to ještě nastartuje, protože ty lidi teď na Pajo přišli a prostě ta Kotlina je hokejová a tamhle, když vidím ty legendy tamhle na tom plakátu, tak prostě ten hokej sem patří a vždycky tady bude číslo 1 a to a myslím si, že ty fanoušci ty to cítili z toho týmu, že je jednotný. My jsme nic neorganizovali a to. Jo, ty oni cítili na tom ledě tu jednotu a tak byli to, tak se prostě sjednotili oni. A já bych si přál, aby vedení brodský hokej se sjednotilo.